obecně se dá říct, že ta konference je určitě velký úspěch pro nejenom české firmy, ale i obecně české vodohospodářství, protože sdružuje všechny odborníky, kteří se věnují právě tematice čištění odpadních vod. Samozřejmě sdílíme svoje úspěchy, ale sdílet ty neúspěchy, to, co se nepovedlo, tak to je podle mě to naprosto nejdůležitější, aby jsme věděli, čeho se vyvarovat do budoucna. Tak konference mi dala spoustu nových informací, zážitků i kontaktů. Moc se mi tady líbí, je to velmi nabitý program a momentálně se tady velmi bavíme u společenského večera. Byl jsem překvapený, jaká byla diskuze, že všichni byli jako i zapojení, byly ty přednášky poutavé, publikum jakoby reagovalo na ty přednášky, které se hezky jako tematicky prolínaly. Tak je to moje první konference, na který jsem, takže se mi tady zatím musím říct moc líbí. Panuje tady taková uvolněná atmosféra, spoustu dobrého jídla, takže jsem spokojená. Vážené účastnice, vážení účastníci konference Nové trendy v čistírenství 2025, děkujeme vám za vaši účast na naší konferenci a budeme se těšit za rok na konferenci Pitná voda.